Zárku, troublemakerem si jo. Mám rád překvápko, tak usaď plavčíka a koukejte. Milí nebo manželé? Terezo a Colline, na vaší společné cestě! Vám přejeme. A příjemně strávený chvíli. Také hodně lásky. Štěstí a zdraví. Trpělivosti. Upřímnosti. Bohatství a sexu. A hlavně to nejdůležitější. Spoustu skvělej hlavu. A hromady prašanů! Ať vám to vydrží. Nejlíp až do konce života. Těšíme se na vás. Nezapomeňte si to pořádně užít! A hlavně blbě ryčů. Musí mě svítit. Pojď já zase zavřu světlo. Tak, Colin je sorry, ale mám jo. No. Teresko, my ti posíláme vzkaz odsud z Brna. Jestli si chceš vzít Colina, tak tady jsou naše rešerže. Ahoj. Tak, se mnou. A je půjde. Se mnou. Už to taky nepůjde. Já jsem zadaná. Colline, mě to bude mrzet. Jiřino, pojď Jiřino. No, taky nebude. Teresko, jestli má velký ranč a velký dvůr, tak ti ho vem! Pojď Přejko! Step.